Tak, tady se ti ukážou, že to opravdu zvládne naspívat každý. A nám kousek, mě to moc nebaví. Ale to je jen. Tak osoba. Přišla si z vyjebané dědiny, většinou pochází z chudobné rodiny. Za cílem splnit si svoje vidiny, si vyjebána zlatokouka. Jde ti len iba o love, od začátku jdeš len na hotové. Darčeky, kabelky, Louis Vuittonové, si vyjebána zlatokoupka. Blávo může být aj rapavy, ale na tom ti vůbec nezáleží. Důležité, že je lovatý, si pojebána zlatokoupka. To, že jste kurvy, každý to o vás ví. Důležité, že má loveně chěžká redy. A jste povrchné a vypatlané. Nenávidím ty zlatokopky vyjebané. A už mi to nebaví. Ale já nevím, jak se to vypíná. Ježišmarja. Aaaa!